se účastníme prvního benefičního turnaje Ligy vozíčkářů v curlingu v areálu Nové zbrojovky v Brně. Tato akce dává příležitost zahrát si jak lidem chodícím, tak lidem na vozíku. Máme tady 12 týmů a v 5 týmech jsou zastoupeni vozíčkáři. Je to vlastně jeden z mála sportů, kde si skutečně mohou stejně zahrát lidé na vozíku s postižením fyzickým jako zdraví lidé. Že dnešního benefičního turnaje půjde na sociální projekt Přisedni si, který zajišťuje naše organizace Liga vozíčkářů, a je to projekt, který se zabývá prevencí úrazovosti dětí v mateřských a středních škol a základních škol a také prevenci šikany, pokud se integruje dítě s postižením do škol. Velkou radost, protože výtěžek dnešního turnaje bude krásných 130 tisíc korun, a děkujeme všem partnerům, společnostem, kteří se do akce zapojili a vlastně umožněním zahrát si svým zaměstnancům a partnerstvím vlastně dali dohromady takhle nádhernou částku, která ten projekt velmi výrazně obohatí a posune dál.